Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u téhletý hry. Doufám, že si ji užijete všichni. A my jdeme hrát. Jdeme vyzvat souboje. Tak se ukáž. Nic moc, duel. Tak se omlouvám lidi, že nebyly hodně videa. Ale jak to říct, neměl jsem čas, měl jsem školu. Takže jsem nemohl dávat hodně videa. Ale dneska si to užijte, protože budou videa každý den. Kromě soboty, to si potřeba odpočinout. Tak, my jdeme na to. Ano. Ne. Nice, pojď ven, Morloku. I když se jmenuje jinak lidi, tak já mu říkám Morlok. Tak, dáme mu ještě tuhle tu kartu, yes. And. OK. No. Insono. Jo, to je anglicky a vyndává tohle. Jo, tak tenhle ten je docela slabý. Tak jo lidi, jdeme na to. Set. Nice. A jdeme do nich. A ubrali jsme mu hodně lidí. Na nás nemá. Tak. End. Jasný. Tak jsem zvedal, koho použil lidi. To asi neznám. To bylo, ale ten se mi hodně líbí, tahle ta karta. To je vlk, ale my použijeme tohle vlka. Hodíme ho tam. A máme ho tam lidi. Jinak lidi budou videa, jak jsem říkal, a tak si to užijte. Tak. To už myslím, že lidi nedá. Boom. A poslední rána kapitána. Čau. Ale jo, čau. Tak jo lidi. Tak si žijte teda dneska ten film, nebo pohádku, to už na vás. Tak, jdeme na to. Tak jo. Jinak lidi, jinak se vážně omlouvám, že nebyly videa, ale já jsem vážně nemohl. Nice, tak jo. Co to je? Au, to jsou hezký. Tak jo lidi. Ten nám říká, že už nic. OK. Jasně, že dáme duel. OK. Tak jdeme bojovat lidi. A nevzdáme se. Ale zničím tě. Tak, máme to my. Tak jo. Rozpoložení je hezké. OK. Tak ho využijem znova. Oh. OK, ukaž se. OK. Jo, on má dobrý karty, ale myslím. Oh, ohnivé oko. Ještě jeden, nice. Ano. Yes. Tak. A ještě můžeme do něj zaútočit.
Ubrali jsme mu dost. A bum. Tak se omlám, že se to trošku seká, ale tady mám špatnou Wi-Fi. Ale za to moc nemůžu. Tak. Edit. Ano. Nebojte lidi, my je zničíme. Jednou provždy. Tak. Zase to ohnivé oko. To asi nemá nic jiného. Lidi, napište, jestli máte rádi ohnivé oko, ano nebo ne. Napište to do popisku videa. A my jdeme bojovat, lidi. Ať zmizí. Ještě 600, tak to ne, kámo. Edit. OK, lidi, tady to mě trošku pobavilo. Myslím si, že někoho dobrýho. To je co? Yes, nice. Tady už mi chybí stejně 600, takže... Dole Sven, Darkus. A udělám tohle, lidi. A prohrál. Ještě ne, jo. To tak nenechám. Až teď prohrál, lidi. Nice. Vyhráli jsme, lidi. Ano. Nice. Tak jo, lidi, tady jsme hezky vyhráli a docela mě to pobavilo. Tak. Jasný. Dostali jsme novou kartu. Klíč. OK, lidi, tady jsme dostali klíče, tak jo. Ano. Jinak lidi jdeme teda pracovat. Tak. Ty vero, my jsme viděli jich tolik. Nice, takže to rychle uděláme. To je hezká karta. Ty vole, kolik si tady jsou. To než bude. No nic, já to pak udělám off screenu. Tak, otevřít, yes, 50 je 100, a lidi, budeme si koupit karty, co tomu říkáte? Si myslím, že když nebyly dlouho videa, takže si koupíme karty. Nákupák sem. Tady to je za kolik? Za 500. 10 kousků, tak zkusíme těch 500. Takže na to máme a zkusíme, co nám vyjde, lidi. Okej se. Hele, a ty jsou krásný, co jsme teďka dostali. Doufám, že jich dostaneme víc těhle.
Nic, nic. Okej, okej. Jo, teď tři na... Oh, dostali jsme dobrý karty, lidi. Oh, nice. Tady něco bude prý epic. Oh, tak jo, lidi. Tebe dokolik už jsme jich otevřeli. A poslední balíček. Tak to je hezký. Lidi, takže máme spoustu nových. Já se tady jenom koukám, jestli náhodou se něco neděje. A buď si jich koupíme ještě 10. A nebo zkusíme někoho jinýho, lidi. Že bychom zkusili tohle. Jo, to už jsou za peníze, jo. OK, zkusíme tohle, tohoto je za 500. Tak do toho investujeme, lidi, a uvidíme, co se stane. Dneska se musí investovat všechno. Sný. OK. Jo. Chci už odejít. Víte co, lidi? Když jsem teda moc nehrál, tak si můžeme zahrát klidně. Nebo takhle, buď si otevřeme bednu, ale sadím to na tu bednu. Chceme jít domů. Domů. A jsme doma. Ještě jednou. Tady nic není. Víte co? My si dáme souboj. Ano, dáme duet. S tebou klidně. Vypadá, že budeš mít silnější. OK, tak se ukáž. Jo. Tak. Jo, hraje ona. Oh. Tak jo, lidi. Nesekej se. A pojď ven. Dá to tam a soupeřovi znemožníme, aby útočil. Bum! Na nás nemáš. Tak jo, lidi, jdeme dál, edit. Tak. To je květina. Tak.
No nic lidi, já to tady musím stopnout. Ukali, dejte odběr, like a zvoneček. A u další týhletý zase hry, ahoj! A dneska nezapomeňte video, ještě jedno video. Tak ahoj!